Ahoj. Tenhle díl začneme trošku zvláštně. Potřebuju si totiž koupit boty. Vyberu si nějaký, přinesu je na pokladnu a co se děje? Správně, pokladní chce za boty zaplatit. A jak jinak než penězi, že? Peníze jsou dnes již obecnou veličinou, na kterou se dá přepočítat jak hodnota lidské práce, tedy mzda, tak i hodnota všech výrobků, na které si jen vzpomenete a které si výměnou za peníze můžete pořídit. Ovšem, hodnota peněz se v různých společenstvích liší, ale to už nemluvíme o penězích obecně, ale přímo o konkrétních měnách. A jak peníze vznikly? No, z nutnosti. V předpeněžní éře totiž fungoval jen směnný obchod. A kdybych si chtěl tyhle svoje boty pořídit v době výměnných obchodů, tedy zboží za zboží, vypadalo by to asi takhle. Byl bych, dejme tomu, chovatel koz. Vzal bych jednu kozu a šel za někým, kdo šije boty. Dobrý den, nabízím jednu kozu za jedny boty. Jenže švec na to. Kozu nepotřebuju, holenku. Boty ušiju za dvě husy. No tak já beru kozu a letím za chovatelem hus. Jestli nevymění 4 husy za jednu kozu, že jo, abych neprohloupil. Drůbežář je ale starý lakomec. Za jednu kozu maximálně 3 husy. A já na to. Že teda že jo, ale ať přihodí hrnec husího sádla. Potom bafnu husy i sádlo a letím k ševci, kde si konečně předáváme zboží. Za jedny boty 2 husy. A já si jdu odpočinout. Protože jsem dnes sice získal husu, hrnec sádla a boty, ale naběhal jsem se jak zátopek. A navíc, u takového obchodu jste si nakonec nebyli úplně jistý, jestli jste udělali dobrý nebo špatný obchod. Proto si lidi řekli, sákryš, musíme přeci hodnotu všeho přepočítat na nějakou stejnou jednotku, jinak se nikdy ničeho nedopočítáme. A tak vznikla první platidla. Mušle, plátno, pírka nebo kousky pálené hlíny, které se používaly jako platidlo v Suméru již před 4000 lety před naším letopočtem. Postupně však na celé čáře zvítězily drahé kovy, jelikož byly vzácné, trvanlivé a krásně lesklé. Kromě toho měly malý objem a dali se téměř libovolně vážit a dělit. Důvodem pro začátek ražby prvních skutečných mincí byla potřeba se vyhnout nepraktickému používání zlata v podobě prutů nebo cihel, které se musely stále převažovat. V mincovnách totiž byla ověřována kvalita i množství drahého kovu a samotná mince pak nesla ochranné známky. První mince v západní civilizaci vznikly koncem 7. století před naším letopočtem v Malé Asii, kde se kapky směsi zlata a stříbra označovaly raženou značkou města či panovníka a nazývaly se statéry. První české stříbrné mince, denáry, nechal razit kolem roku 970 Boleslav I. No, ale také mince se v průběhu času ukázaly jako nepraktické. Představte si takovou hromadu mincí, třeba na zaplacení takové obyčejné pagody. Nejen, že by byl velký problém takovou platbu vůbec doručit, ale se s tou ochránit od nenechavců. Navíc by bylo potřeba takové velké množství peněz i někde skladovat. Proto se začaly jako náhrada mincí uplatňovat papírové bankovky, které se začaly používat okolo 9. století našeho letopočtu, no a kde jinde než v Číně. Byly vystaveny na doručitele, takže je za mince mohl vyměnit v bance kdokoliv. Z papírových směnek se časem vyvinuly státní bankovky s pevnými hodnotami. V Evropě se první bankovky objevily až v roce 1661, kde je začala vydávat Stockholmská banka. U nás se první bankovky objevily za doby Marie Terezie a jmenovaly se bankocetle. Po celá staletí měly bankovky především funkci, že si je majitel mohl kdykoliv vyměnit za drahý kov. Teprve ve 20. století se bankovky úplně oddělily od drahých kovů. A současné banky nakládají se svěřenými bankovkami ještě dál.
už nechtějí peníze pouze ukládat na účty. Chtějí, aby lidé investovali. Takže dnes ukládat peníze do banky znamená investovat. Dále banky vklady zhodnocují a obchodují s nimi. To znamená, půjčují je za poplatek dalším lidem. A nejen, že si můžete v bance ukládat hotovost, peníze, které držíte v ruce. Vy už si ty peníze, ale nejspíš nikdy fyzicky zpět ani nevyberete. To je co? Většina plateb se totiž v současnosti provádí bezhotovostním převodem. Ať už vám zaměstnavatel pošle mzdu na účet, nebo chcete-li zaplatit, platíte příkazem k převodu peněz přímo z vašeho účtu. Například složenky, nebo když chcete v internetovém obchodě zaplatit za nákup. Samozřejmě, nákup můžete stále zaplatit i v hotovosti. Nicméně, platební karta na sebe převzala funkci bankovek i mincí. A není vůbec divu. Je totiž malá, lehká, má spoustu ochranných prvků proti zneužití, například čip nebo hologram. A díky ní disponujete všemi svými penězi, které ale nemusíte nosit u sebe v peněžence. A aby toho nebylo málo, tak taková platební karta už dnes nemusí být uložená ani v peněžence, ale může být dokonce součástí vašeho telefonu. Pak stačí nákup zaplatit pouhým přiložením telefonu na platební terminál u obchodníka. Platba se provede automaticky a vám se zobrazí potvrzení o přijetí platby. A díky internetu dnes už můžete svůj účet spravovat skoro z jakéhokoliv místa na světě a zaplatit tak cokoliv, odkudkoliv. Když se ale modernizuje nakládání s penězi, musí se samozřejmě modernizovat i zloději. Čím dál méně budeme svědky přepadení banky lupičem s punčochou na hlavě. Dnešní krádeže se zaměřují hlavně na elektronické bankovnictví a snaží se vám přes internet dokonale vyluxovat účet. K tomu jim slouží podvodné programy, které se snaží různými způsoby nainstalovat do vašeho počítače či mobilu, aby dokázali prolomit například heslo k vašemu online bankovnictví. Důležité je tedy zabezpečení vašich elektronických zařízení takovými programy, které tyto podvodné aplikace odhalí. Taky nikdy nikomu neříkejte informace o vaší platební kartě. V případě, že se rozhodnete zaplatit internetovému obchodníkovi přímo vaší platební kartou, tak platba proběhne v nejvyšším zabezpečení pomocí bezpečnostního protokolu 3D Secure. To znamená, že obchodník nemá k dispozici informace o vaší platební kartě a platbu obchodníkovi musí ještě posvětit samotná banka, která vám většinou zašle SMS-ku s unikátním kódem. A teprve až po jeho zadání proběhne platba. Nicméně, na internetu buďte stejně obezřetní jako v reálném životě. Nevěřte podvodným e-mailům ani SMS-kám, které vás vyzývají ke sdělení jakýchkoliv citlivých dat k vašemu účtu. Chtít je může jedině podvodník. Nejvíce se ale na zabezpečení vkladů proti internetové kriminalitě podílí sami banky. Vkládají nemalé investice do softwaru i hardwaru, aby byly vaše peníze v co největším bezpečí. Jedním z nich je například i bezpečnostní ochrana elektronického bankovnictví Trust Report, který vytváří bezpečný tunel mezi vaším počítačem a stránkou, na kterou se přihlašujete. Upozorní vás, pokud zjistí, že se někdo pokouší podvrhnout podvodnou stránku. Umí zabránit i pokusům o podvodné získání hesla. Zkrátka, hlídá kartu, i když klient spí. Toto bezpečnostní řešení ostatně používá i Komerční banka. Sponzor, který z velké části naši třetí řadu Neskreslené vědy zafinancoval. A to bezhotovostně. Tak se mějte na svém účtu dobře. Čau.